Ahoj, já vás vítám u dalšího production dílu a dneska si ukážeme, nebo dneska budeme produkovat svoji vlastní mouku. Takže začneme teda jednoduše, že půjdeme do obchodu. Mouka je jednoduchá, na to stačí jenom pšenici a máme hotovo. Samozřejmě tu už mám připravenou, takže nám to nebude dlouho trvat, zase tenhle díl, takže u dalšího dílu snad to už bude trošku delší. Budu se vždycky snažit udělat, aby ty díly nebyly zase tak dlouhý z toho production. Takže já se to trošku posunu, no a myslím, že by se to mohli prnout hned takhle vedle toho produkce nafty. Tak, já se přesunu teda určitě do toho, do traktoru. Jinak jsem se rozhodl tak, že nebudu pozemky opocovat, protože to nechám takhle volně otevřený, jak to je, aby to nebylo dlouho, nebo takhle. Protože bych fakt s tím opocením hodně dlouho strávil času, protože ty prostory jsou fakt velikánské. Nic si to teda vzalo, já bych to asi mohl nechat rovnou tady. Nebo ne. Popojedeme si k výrobně. Tak. No, jak vidíte, tak už nám to začíná tvořit mouku a já teďka udělám volala a máme hromady mouky, jak vidíte, máme tady 2, 4, 5 palet, tam máme další úsek palet, máme taky 5, takže 10 palet na každým máte 5 a 5. No a já si myslím, že to z dnešního dílu úplně stačí, ukázali jsme si, jak to funguje, trošku jsem zrychlil jenom čas, aby jsme měli taky nějakou tu mouku už udělanou. No a samozřejmě se zase opět uvidíme u dalšího dílu, kde si tu mouku prodáme, takže ahoj.